Přátelé, zápas tohoto kola je před námi, protože to je zápas týmů, které spolu přímo soupeří o čtvrté postupové místo. Erko eSport jsou na tom lépe, protože i když je tady Exile porazí, tak stále pokud Exile zítra prohrají, Erko vyhrají, tak stejně Erko postupují. Pokud je tady ale Exile porazí a pak zítra vyhrají oba dva týmy, tak tyhle týmy budou vyrovnané a měl by tam být tiebreaker, protože by na tom měli být stejně i v té druhé polovině splitu. Takže velmi zajímavá zamotaná situace. Exile, tak byli na skóre 6-3, už to vypadalo, že jsou postupujícím týmem. Není to tak, v Superweeku jim to nevyšlo. Prohráli 3 zápasy v řadě a to je momentálně odsoudilo do velmi těžké pozice. Erko naopak předvádí slušné výkony, má 2 výhry v řadě a je tedy v pozici lepší. Tady máme sestavu Stein, Knedla, Ady, Ony, Svery. Sestava, kterou jsme vlastně už i my tak trošku dávali, jako tu sestavu, která by měla ovládnout Hitpoint Challengers, protože přece jenom 2 vítězové téhle soutěže, velmi nadějný top laner a support a k tomu zkušený Knedla. Ale blíž tomu mají těle kluci Sangrot, Antik, Dolis, Astraeus a Aquaclock. Zajímavá kombinace těch importů a domácích hráčů. Jo, je to tak. A určitě ty poslední výkony by asi spíš napovídaly, že Erko jsou favorizovaní do tohle duelu, protože Exile, některé hry vypadají, že jim to jako fakt šlape, ale pak se něco prostě zlomí a najednou ta hra vypadá prostě jinak. Já si pamatuju specificky na jednu tu zauzenou hru, kde Exile prostě hráli úplně jako krásný, úplně čistý loko, těch 15 minut, ale pak se to může otočit, zatímco Erko, ty, a i když Exile měli ty výkony pořád jako v rámci tohle asi zhruba víme, co očekávat, tak pak tam prostě přijde nějaký takový přešlap a ta hra se otáčí. A tím, co Erko ti dost zvedali své výkony, tam ten start nebyl třeba tak silný, jako jsme mohli čekat, ale jak se dostal Antik, Aquaclock, skvělý playmaker, třeba Amumu, rozhodně velký pick, jak se nám taky ukázali tohle čampa, takže já jsem zvědavý, jak třeba bude s Amumem naložený v tomhle draftu. Za mě Exile tak mají problémy především s těmi snowball drafty, protože to early game bývá opravdu velmi často dobrá, ale pak tam je jeden přešlap a hra je u konce. Uvidíme, jestli se z tohle Exile tedy jakýmkoliv způsobem ponaučí a budou se snažit mít spíš drafty, které jsou nějaké více, v nějaké třeba klidněji pomalejší. Každopádně je tady hover u začátku na Maokai, Maokai nám může tady projít stejně. Okay, tedy na Praspěku. A mě to překvapuje. Mě taky, uvidíme. Tak pořád je to champion, který přeci jenom tu CC utilitu má velkou. Champion, který ztratil hodně toho damage a hodně i té build utility, ale myslím si, že pořád místo v té metě má. Na druhé straně právě ten Amumu, ty se ho zmiňoval, tady přesně přichází. K tomu hnedka Gregas jako ten flex pick a jde hnedka vidět, že Exile se poučili minimálně v tom, že jdou hrát spíš nějaký ten front to back, nějaký ten CC heavy team comp, ne nějaký ten prostě snowball show team comp, jak to občas tak vypadalo. Erko tak na druhou stranu teďka neví úplně na co odpovídat, protože tohle vlastně jsou flexy i na bot, i třeba do jungle, i klidně u Gregase na všechny linky, tady se dá pokrýt, že jo, úplně všechno. Ale myslím si, že by to měl být asi pro Sveryho Amumu support a že by to měl být Gragas, který bude buď pro Adyho, anebo pro Knedlu, ale tam uvidíme. Annie, která je získaná pro Aquaclocka. A já bych se vůbec nedivil, kdyby tam přišla i priorita na Marksmana už téhle první rotaci. Jo, mohla by být Caitlyn, Varus, dva Marksmani s vysokou prioritou, jsou stále open. Zaya ta šlo do banu, to je docela jasná příprava na to, že Zaya bývá jedním z nejlepších defenzivních picků, takže to by dost blokovalo toho Amuma, po kterým Exile šlo vysoko v tom draftu. Varus teda doplněný, v minulé hře jsme měli tuhle kombinaci, to silná 2v2, to vidět, že tohle je kombinace, která dokáže vyhnat plno botlinek a Exile. Ne, samozřejmě ten Varus částečně blokuje Kalistu, což je nepříjemný, kdyby Exile šli do toho chtít jít takhle naplno, ale vždycky tam už třeba plácnou nějakou Caitlyn, to je něco, co onli taky hraje. Hovor na Aureliona, který je open na tomhle patchi, ještě už žádnej z týmu nehrál, ale možná je to jenom OK, jdeme i do té Kalisty, přestože je tam ten Varus, tak tady Exile to chcou mít doplněný a mně se hlavně líbí, jak Exile, za prvý jsem teda zaskočený tím, že ten Maokai i tak přišel na ten first pick, ale Exile má výborný champion do toho Maokai, protože Explosive Cask je výborná na odpověď, když ten Maokai tam pošle ty kořeny, ty tam hodíš barel a jenom prostě utečeš, rozhodíš ten fight a Amumu může vždycky blokovat tu Maokai ultimátku, protože má Kalistu, která ho vytáhne se svou. Rozhodně, a hlavně Only tak je proaktivní marksman, který tu Kalistu dokáže opravdu dobře využít, je to pick, který on hodně preferuje. Takže to se mi líbí, že Exile tady jsou dál odvážní a z té červené strany se toho teda vůbec nebojí. A hlavně do těch prvních tradeů, třeba ty první draky, tak ta Kalista má neskutečnou value. Takže v rámci tohle snowballu a hlavně toho neunikání té early game a mid game by tohle pro Exile mohl být klíčový. Ban proti Adyho Kasadinovi, na druhé straně ban proti Olafovi. Olaf je champion, který právě zničil Exile v té minulé hře. No, při minulé hře, teď si to přesně nepamatuju, ale myslím, že to byla ta minula. To byla ta poslední hra právě toho Superweeku, kde se ten Olaf úplně urval, takže tady jde jasný respekt právě na tohoto čempiona. Uvidíme, jestli se tady budou snažit
zkusit usnadnit Steinovi ten matchup ještě něčím dalším. Jone proti Dolisovi, jasně, okay. Protože Dolis taky je čempion, který dokáže zahrát, i Sangrot, jestli se nepletu, tak myslím, že Erko tam právě šachovalo s tím Jonem i na topside, to tak, takže tady se to taky dá nějakým způsobem pochopit. Možná Dolis toho Joneho nehraje, přisoudil jsem mu ho špatně, ale vím, že Erko tak dokázalo toho Joneho opravdu zajímavě využít. Na druhou stranu, tak teď bych se vůbec nedíval ještě nějaké jedné prioritě právě proti Adimu, který má velmi dobrou sezonu, ale místo toho Stein, tak je zbaven tady Irelia, když je banovaný ten Olaf, tak aby neměl ten, děkuju Fiori, aby neměl ten free split push. No a za mě si myslím, že teď možná prioritní midlane je i možností a dobrý matchup pro Steina by mohl být pro Ixal tou hlavní prioritou. Otázka je, jestli to tedy bude ta volba, nebo prostě to dáš Adimu, ale já si myslím, že by klidně měla být. Je to tak, Adisi vezme Orianu, která taky prošla nějakými těmi buffy do 13-4. A tady chceš dát prioritu a chceš dát dobrý matchup Steinovi, pokud to teda není ten Gragas. Jinak to ještě Knedla může nějak flexnout, kdyby ten Gragas se do toho třeba hodil. Jo, je to tak. Byl tam třeba prostor hrát nějaký ADčko na midlane, kdyby Ady chtělo přijít s něčím víc spicy, protože máš toho AP junglera a pak by třeba ještě mohli dát nějaký magic damage na top lane, ale nakonec tady odhaluješ, kam ten Gragas se bude směřovat. Pořád by to mohlo jít pro Steina, Gragas do Aatroxe je OK, bylo by to asi hratelný matchup, ale řekl bych, že tam budou asi Ixal hledat něco zajímavější směrem do té top lane. Dost možná něco třeba trochu novýho, na čem jsme Steina neviděli nejvíc, protože Kassante ten už tam šel ven z mety po těch nerfech, tak žádný z týmu nehraje, když Stein předtím často hrál, tak si nemyslím, že tohle bude úplně ta možnost. Jeho Jax není open, tím pádem tady to bude něco, na čem jsme Steina nevídali pravidelně. Rozhodně, uvidíme, tady Stein bude muset něco vymyslet. Jinak tenhle Sylas je velmi dobrý, protože Sylas tady má spoustu skvělých ultimátek, jak Kaska, tak Shockwave, tak samozřejmě crossover do sedmami, tak bude opravdu velmi dobře využitelná do toho, co mají Ixal. No, Stein je samozřejmě Irelia hráč, pardon, Riven hráč, proč tam spoustu Irelia pořád? Já třeba hraju Fiora a Irelia matchup, tak no. To provazuju. Já to prostě nevím, takový... já tu Irelku dneska spolu hrozně, ale Stein jde do maximálního komfortu pro něj. Stein je OTPčko Riven, jde v tom nejdůležitějším duelu pro Ixal eSports pro Riven. A uvidíme, jestli mu to teda vyjde. Navíc vyhodnotil, že to je dobrý matchup do Aatroxe. Já nevím. Já upřímně nevím. Je to dobrý matchup. Je to dobrý matchup? OK, dobře. Tak proto tady Stein teda půjde. A Stein se tady bude chtít předvést. Samozřejmě tohle je úplně klíčová hra splitu pro oba dva týmy, protože Ixal tak zítra budou hrát proti Ikiseku. Ikisek je na tom momentálně velmi špatně, co se týče výkonu a celkově výsledku. Takže tam Ixal mají poměrně slušnou šanci. Erko si myslím, že mají ještě lepší los. Mám takový pocit, že tam mají Fly Five. Ale zase, nechci být nepřesný, omlouvám se, že tohle takhle z hlavy si úplně přesně nepamatuju, podívám se na to. Já myslím, že Erko mají Glor dokonce. Dokonce Glor, takže by měli nějaký těžký los. Podíváme se na to hnedka, potom vy už to samozřejmě třeba pokud se díváte, tak víte, ale my to ještě řekneme těm, co se vám nechce dívat. Ale jinak za mě, já tady ty drafty moc nebudu hodnotit, protože Ixal šli pro draft, kde je teda opravdu velký důraz především na komfort. Je to vidět, prostě Ixal se chtějí uklidnit, chtějí se vrátit na ty výhry tak, že prostě piknou své oblíbený čempiony, piknou něco, co nebude složitý. Tady máš hromadu komfortu, hromadu scalingu i hromadu proaktivity early. Tady máš takový mix úplně všeho. Na druhé straně tak Erko to mají taky velmi slušný, protože ty čempiony, co získali, mají vysokou prioritu. Za mě otazník zůstává asi u toho Maokaje. Ale pořád, Maokaje je čempion, který ten CC prostě udělá, ultimátka stále má velkou value, takže jestli zafunguje ten Maokaje, myslím si, že nás čeká zajímavá a vyrovnaná hra. Jo, já tu asi největší sílu u Erka vidím do té botline, protože Exile, to je ten Momo a Kalista, si nemyslím, že se budou chtít primárně odrazit do té lane phase. Exile už nám jednou ukázali tu kombinaci, a to taky nebylo úplně tak moc o té lince, tam onhle měl takový jako spíš support Kalista skóre a bylo to hlavně o těch fightech, jak jsme došli do té midgame, že prostě only je tam spíš pro tu utilitu, než pro to poškození a to naopak právě doplní zbytek jeho týmu a ono jako 2v2 se obávám, že je to unplayable pro Sverios online, pokud nenajdeš nějaký dobrý level na cheese a mu mám nějaký double bandage toss, a jinak si myslím, že tenhle matchup je jako zatraceně těžký do Varuse. A Annie musel by do toho promluvit Knedla se svým Gragasem a samozřejmě Annie Varus to je velice dobře. Gainu ten Alinka zvlášť po level 6, takže takhle se můžu zařídit. Exile, ale na té botline to nebude vůbec jednoduché pro onlyho. Řekl bych, že Exile se primárně budu znamenat. Máš pravdu, skáču, máš pravdu s tím Glor, Erko mají Glor. Jo, je to tak. Takže jo, za mě to zaměření bude spíš do top lane, kdy Riven, když není napřed, tak
není úplně dobrá, ono něco podobného by se dalo říct o té Kalistě, ale jak říkám, jak jsme viděli tu jednu hru Exile s touhle teamfightící kompozicí, tak ta Kalista nemusí nutně zastávat roli toho primárního carryčka, ale spíš poskytuje ten setup a tu přípravu do těch fightů. A já jsem byl hodně zvědavý, jaký Exile dostaneme tenhle týden, protože Exile taky dostřídají ty styly, že jo? Jednou byli na té poukující kompozici s Caitlyn, s Maokajem, to byla ta nepříjemná zahozená hra. Teďka šel Exile zpátky na ten ryze teamfightící draft, který mně se upřímně hrozně líbil. Ta hra, kde vytáhli právě tu Kalistu s Amumem, tak tam za mě Exile působil velice sebevědomě. Takže mně se to dost líbí v rámci těch tendencí a toho, co jsme od Exile mohli vidět tenhle split. No, já souhlasím. Hlavně tohle jsou obecně čempioni picky, který prostě fungovali. Mm-hmm. Myslím si, že tohle rozhodně je pro Exile draft, který se vrací zpátky k těm kořenům. Takže v tom případě Erko mají za mě výrazně těžší los. Já se omlouvám, protože zaprvé, já jsem byl úplně rozhozený v rámci mýho mozku tou Irelí a furt jsem přemýšlel, proč hážu dneska Irelí do každého draftu místo každého jako dámského čempiona. Jinak k těm dámským čempionům je to ještě dneska nepříjemná urážka, protože je Mezinárodní den žen, že jo. Tímhle přeji všem ženám, dámám, slečnám, kteří se na nás dívají dnes, krásný den žen. A jsme rádi, že na nás koukáte, protože si samozřejmě vážíme všech našich diváků, ale musíme říct, že v rámci toho, jak samozřejmě známe naši komunitu a tak dále, tak si vás slečen, co nás sledujete, vážíme možná o trošičku víc. Only a Sfery to zkouší, Aquacloud rovnou do fleše, je tam respekt. Proti Kalistě na prvních levelech, velmi správně jako Cloak, hlavně chce zůstat na té lince. On flashuje takhle brzo, ne proto, že by se bál, že by třeba reálně padnul, protože to se asi dalo přežít i tak. Ale když flasheš takhle, tak zůstaneš aspoň na těch HPčka a to je důležité. Jo, a je to super, protože když jsem se zmiňoval o tom, jak může být ten matchup obtížný, tak Amumu na levelu 1, v rámci těch tank engage supportů, tak je to support, který má nejvíc nebezpečný. A nejvíc nebezpečnou tu jedničku. A Exile jsou si toho plno vědomi. Využívají to. Stein tam měl takovou malou potečku na levu 1 se Sangrodem, ale nakonec Stein tedy získává ten tlak, že jo. Síla Reven do Aatrox je hlavně v té mobilitě. Aatrox celkově nerad rád do čampu, co hodně skáčou, protože Aatrox a všechno jeho poškození jenom o skillshotech, jenom o trefování těch sweet spotů. Kvéček, tím pádem Reven, co prostě má 3 deše na kvéčku. A jeden pak na svým Ečku, tak se může kolem tohle docela dobře zařídit. Zároveň ten Olin může být pak dost nebezpečný ze strany Steina. I na ten byl jsem zvědavý, co bude Stein volit na Riven, jaká je jeho preference. A potom ten tak pokračuje a Astralis už přišel nemálo CS. Jo, výborně, Olin se Sverim, ten tlak je veliký. Sverry to potrepoval a to je důležitý. Jestli něco Exalu fungovalo celou sezónu, je to botlane. Only i Sverry, tak hrají opravdu výborně, zvlášť Sverry. Za mě je famózním hráčem, momentálně ho označuju za jedno z největších domácích talentů. Občas je jako největšího, ale tam je samozřejmě i zástup dalších kvalitních hráčů, Knedla a Stein jsou tady na výletě. Sverry se blíží. Ady to rozrotoval a blíží se Sverry. Knedla se Steinem chtějí být agresivní, chtějí tam mít ten burst toho blůčka, mají ho. Sangrod a Antix si nic nedělají, tohle je pokrytý, hlavně Sverry tam byl vidět na vardě, což je hrozně dobrý, že byl vidět na vardě naopak, protože díky tomu tak nešel Antix třeba ani pro ten Smite Steel, protože věděl, že už tam může být někde Sverry poblíž, tady má svůj flash. Exile tady dobrou rotací dávají výhodu pro svoji jungle a momentálně vedou všude, protože jenom na topu tak je ztráta na CSK, ale i tam se to bude pushovat ke Steinovi, tady to pak bude dohánět. Stein zatím nic neriskuje, nejde do nějakých early tradeů, hlavně si hlídá pozici junglera, kterou teď spatřil. Ještě stále čeká na to, až se to dopušuje k němu. Je to tak, na botlane tedy Only musel být chvilku sám, ale nakonec úplně v pohodě se s tím Only popasoval, Sverry teďka už dorazí zpátky na svou linku. Samozřejmě Sverry z tohohle ztratil se z expu, takže to může třeba zpomalit, je na level 6 pro Amuma. A hodně se mě líbil ten Roam, Exile, takhle propojili ten tlak z botlane, tak ho zatáhli na druhou stranu mapy. Stínu tady blue buff, samozřejmě Antikovi se z toho nehrutí nějak jungle, když přijdeš o jedno blučko, ale je to ta drobnost, je to ta drobná výhra, my víme, že League of Legends nemusí být jenom o tom z jednoho play prostě urvat celou hru a vyhrávat, ale právě jít hezky postupně. Jsem tam jeden, dva minioni, tady jeden, druhý jungle camp, no a ono se to pak nastřádá, může to znamená vysvětku fakt hodně. No a tady to máme vlastně na botu, on tam držel ten mírný freeze, kde to stálo, strajo se tři caster. Miniony, to samozřejmě už jsou nějaký ty goldy, které se projeví, takže Only se Sverrym tady drží, ten freeze dál. A rotace, která jde pro Knedlu, teď do botu, jsou nějaký pingy na early Drakea. Exile hrají to svoje ukrutné early tempo, to oni umí, tohle je něco, co od týmu Exile vydáme celou sezónu. Maškali s tom a Drake na spawn, pátá minuta, okamžitě začínáš,
myslím, že tady si Erko jako můžou nějak vyrobit tu pozici a zkusit to fightit. Ale nevím, jestli tohle úplně do Kalisty a Amumax, to může být otočený, tak kdyby tady měl padnout ten rent. Knedla bude v problémech, ale flashne si a je to trainutý tak, že Knedla navíc dokonce i žije, takže to trainutý Antik není. Nemá smite. Možná Antik vezme tohle Drakea, uvidíme co Ady toho Drakea nebere. Jenomže na botu tak padá i Aqua Cloak a navíc je tady čísovaný Dolis. Dolis nejde do svého flashe. Je to Drake, který tady jde pro Erko. Antik ten má svůj flash, takže ten flashne. A nebo bude fightit, že tam může skočit Dolis. Tohle je hodně odvážný. A shutdown, který jde pro Dolise. Erko se to rozhodlo fightit, rozhodlo se správně. Je tam vypůjčená krasovna se dvěma double kill, který jde pro Dolise a Erko tohle zahrálo fantasticky. Byl jsem zvědavý, co tam vymyslí Antik s Dolisem. Protože Antik čeká hodně dlouho s tím flashem a nakonec, že to může hrát. A ještě v problémech. Na bydne to byl velký trade. 3-0 Dolis z tohohle fightu, 6 taků na Dark Sealu, tak to se hodí mít Dark Seal. Před takovým fightem tohle se nám solidně rozjíždí a Exile nejenom, že přichází od toho Drakea, ale prohrávají ten fight a Arkou jdou do dost příjemného vedení. No, tak tady Exile tu svoji early agresi trošku přehnali. No, to už možná vypadalo jako vyhraná situace, nebo situace, kterou by měli zvládnout se svým champ poolem, který napikovali, ale ne, nebylo tak. No a Exile, tak tedy budou muset tentokrát řešit problémy hrát zezadu. Akorát, že teďka mají kompozici, která s tím hraním zezadu nemá zase takový problémy. Orianna může scalovat, pořád tam máš Kalistu, která z tohohle odnesla 2 kily. Takže pořád na tom botu bude ten tlak. 3-0, Silas, ale je problém samozřejmě. A s tím se bude muset Ady vypořádat. Tohle bude bolet. Ten shutdown by se na Silase 100% hodil. Zatím teda, ale je za mě problém, který Exile nemusí řešit nějak naléhavě. Stein dostává dobrý trade od Sangroda. No, tady se nám možná rýsuje něco na to Stein, tak musí používat svůj stun dost emergency a hlavně Stein teď naportil. Takže Sangrod vyhrává tenhle matchup. No, Steinovi to tím úplně nesedí v té jedna v jedničce. Ta mobilita nebyla by už teda dobře. Nikdy by se měl stávat to full komba za Aatroxe. Proti Aatroxovi. Za Riven, když máš ten mobilit. Tolik. A se snaží tradit zpátky do Lisy, ale to je proti tomu katalistu. Do Lisy už to docela dost vydrží, tím pádem má takhle volnost v rámci té jedna vidničky a může si dovolovat na Adeho, který zkrátka to poškodníka úplně nemá. Sangrod vzhledem k tomu, že před chvilkou portil zpátky, tak nemusí jít vůbec nutně back a má stále plný život, takže si už jíbe rovnou dva plate, a když Steina nezabil, no tak z těch plateů sebral tolik goldu, jako by mu dal právě ten kill up. Ještě něco mohlo navíc. To je crazy, tohle je velká výhoda pro Sangroda, ten to zvládá skvěle. Bait od Adyho, který teda dopušoval, to po něm neskáče. Je to čitelný, Svede byl vidět. A i když nebyl vidět Knedla, tak tohle teda bylo pokrytý. Zase je tam sam only, ten aspoň takhle pro sebe nabírá expy, takže zatím neřeší nějaký extrémně velký problémy. A samozřejmě tady ještě nemáme ze strany Exile úplně nutnost nějak extrémně forsovat. Erko mají ten dobrý start, který budou chtít využít především pak u Heralda. A možná i u dalšího Drakea, pokud by to chtěli nastartovat oni. Teď skok na Adyho, není tam, Dolis stále čeká na ty chainy, netrefený, tady je už ale Antik. Tohle se může Exilu vymstít. Tohle tam je spatřený, Stein teď tradí do Sangroda. Právě to, že to chce, je otáčet, chce se tvářit, že to může fightit. Já teď ten matchup neznám, tak si nejsem úplně jistý. Ale řekl bych, že spíš teď ne, že spíš teď by na tom Sangrod byl výrazně lépe. Ale zapušované Erko by tady měli brát toho Heralda poměrně za free, protože je tam výhoda na solo linka, ta je dost značná a hlavně Stein se z tohle nemůže vyvázat a nemůže jít reálně pomoct. To by tam Only a Svere museli už teď být, ale přišli back, takže tady to budou Exile pouštět. Jo, a je to asi docela pochopitelný, vzhledem k tomu, že na top lane se daří Sangrodovi, na midlane tam máš nějakou přijavou, Ady je úplně bezmane. Tím pádem Ady by neměl jak se zúčastnit tohle fightu, maximálně by mohlo to takhle za Orianu, ale to není úplně něco, co ty chceš. Tím pádem Exile správně tohle pouští, ale je to další neutrální objektiv, o který se přichází, že jo, zrovna síla. To je kompozice Exile, je kolem těchto objektivů, proto často s tímhle draftem chceš žádná draky, chceš žádná heraldy, tam dostanou hodně prostor Orianna, Amumu s ultimátkama, Gragas, to stejný i Riven. Ideálně třeba nějaký menší skirmish, tam dokáže být ta Riven dost nebezpečná, ale zatím Exile s tím do jakého deficitu padly, tak se ty situace musí vybírat pečlivě a nemůžou si fightit jen tak, co se jim zachce, což by bylo přesně to, co by jim vyhovovalo. Přesně tak, ta kompozice by to určitě chtěla, hlavně přes bot. Přes ten Miss Orianu, tam se dá čekat, ale přes ten bot určitě by to chtěli Exile forsovat. Vlastně klidně přes to, přes Riven. Uvidíme, Exile se tváří, jako kdyby chtěli jít pro toho dalšího Drakea. Jako kdyby to chtěli fightit. Nunkiver, který je na Only.
Nunkiver, který je i na Astreosově, to teda on je Dvarus. Ten ještě nemá takovou sílu, jako třeba právě ta Kalista, takže tam by se to teď možná dalo využít. Ten na tom taky není vůbec špatně. Je tam mimochodem ten Apemolka, je tam Demonic Embrace pro Antika. Takže reálně uvidíme, jak to teda bude fungovat. Ale Erko do toho prostě ještě jdou. Tyk tady narazí na Knedlu. Tady to žádný jungler nechce smajtovat, protože máme právě toho Drakea. Takže Antik, ten se to tady nakonec vezme. Knedla vzal aspoň ty malý pro sebe. Máme vyrovnaný a začátek Drakea. Tak co? Co Erko, bude reakce nebo ne? Ten Drake teď bude padat výrazně rychleji, možná spíš na Arya odkyt. Je to tak, Arya je naflashovaný, Arya má svůj flash. Co on, odpovídá? Shockwave tam je, Sveriel odpovídá lépe. Ty taky only, Shockwave, výborný kombo, Antike minus. Dole se to snaží fightit, má svůj Shockwave, healuje, ale nevýhluje, shutdown. Jde pro Adyho a potom Kaska, která ještě až jako kluka. On má ale svého Tibera, to by mohlo hodně bolet. Aquacloak se tam chystá dát Tibera na Uneho a pak se odpálit. Kam pak půjde, tady ohlídá Sveri. Sveri už nedává bandage stock z Exile, ale vyrovnávají stav hry na Drakey, na Goldy, na Killy. A vybíjí Erko na Drakeovi. Byli se dobře. Výborná reakce. A Disty a Flashnout a ten CC lock nebyl dostatečný a instantně. Exile, Sveri. Only pohazuje Sveriho dopředu na tom Mamumovi. To je právě síla té botany kombinace, kdy Erko se musí neustále dát pozor, odkud můžete na Mumu přiletět. Štajn v tradech, ale ty pro ně úplně nefungují, Štajn se bude muset jenom stáhnout, Sangrod by mohl popnout možná svou ultimátku a chaseovat ještě na další trade. Je to bez ulti, Štajn ještě svoje ačka, že je v klidu, nicméně Exile. Berou vedení na zpátek a mají toho Drakea, tohle jsou ty fighty, které jsme chtěli vidět. A především ten shutdown vzal Ady, což je úplně klíčový, protože Ady byl ve ztrátě proti Dolisovi. Teďka ho předbíhá je na CSka a stav na něj, stav pro něj najednou vypadá o poznání lépe. Tu Liandry, tady Antik jde hrát do topu, ale to je jenom vybejtění, nebo spíš odehnání, aby Sangrot mohl brát pláty. Ten si taky ty pláty vezme, no Knedla nevím, jestli to tady úplně nepřeriskuje. Štajn první věž. Tý, ale ta věž už je dole. A tady půjde pro Erko eSports, dobré využití Heralda. Tenhle first break tak samozřejmě dá, opravdu raketu goldu, jak Sangrodovi, tak vlastně celkově Erku, které tak jde o litr do vedení. A ta toplinka, tak ta se pro Exile zvrtává. Navíc ten Herald by tady mohl bonknout i dál, ne? Tak Knedla je připravený, Knedla by tady měl Herald zpracovat, společně se Štajnem. Takže ten Herald nepadá na druhý bonk, 800 do lídu. Ale jde pro tým Erko eSports a midgame, tak to samozřejmě bude tedy započatá s vedením na jejich straně. No ale Exile, tak ti budou dál chtít hrát agresivně do těch Drakeů. Budou chtít využívat tu Kalistu a možná už potom i Orianu na klidně těch prvních itemech. No, Orianna s těmi přepočty, nebo s těmi i zvýšenými base staty, které dostala, tak je za mě nebezpečnější v early game než bývala, je to proaktivnější champion. Ale řekl bych, že teď ještě pořád bude dlouho, dlouho Dolis dominovat. Ačkoliv on ten build s Rodkou, tak je taky trošičku pomalej. Jo, je to tak, Dolis samozřejmě oni vydrží, ale nebude to znamenat, že asi Ady bude pod nějakým tlakem. První item je dokončený pro oba top lane, Sangrod, takové jsou Hydru, což není úplně typický momentálně na Aatroxe rushovat. To Hydru ale samozřejmě po změnách na Eclipse, tak Eclipse už není tak lákavý. Gordon Krill tuhleru taky úplně nechceš hrát. Tím pádem ta Hydra, zvlášť když máš ty peníze, že jo. To je největší nevýhoda Hydry, že ten item je zatraceně drahý, ale z těch plateů si na to ty prachy zkrátka měl. Antik se prochází pro vlastní jungle, ale hodně se mi líbí, jak Knedla a Sveri hrajou spolu. Vždycky se takhle prostě chytnou za ručičku, vůbec hodně ve jungle, položí nějakou wardu, kdyby se tam náhodou někdo ochomítl, tak ho odchytávají. Kdyby pak dorazil samozřejmě Ady a Only. A zatím Exile se hlavně podařilo utilizovat u jejich botlane, což se úplně nedá říct o Erku. A já jsem právě dával docela výhodu pro Erko, co se týká toho botlane matchupu, ale zatím ta síla Varusa a Annie se moc neprojevila, což mě upřímně trochu udivuje. Exile mají kompletní kontrolu nad spodní řekou. Tady uvidíme, jestli to stihne ten Zeppelin, stíhá, takže Sfery si nebekne. Mu to asi nebude nějak extra vadit, nevím, jestli už míří pro mýtik. Myslím, že by asi ještě neměl, že to goldové nevychází. Když s tím killem třeba asistama? No, nejsem si jistý. Ale obecně, ne, nemá, nemíří. Takže teď teda Sfery se vrací zpátky, uvidíme, co nakoupil. Když? Jo, tak jsou tam boty, jsou tam ještě nějaký ty pingvardy, které se budou hodit do fightu a další draky. Sangrot má teleport, Štajn taky. Štajn už má anti-heal a Black Cleaver, teď už by to mohlo být trošku zajímavější do těch tradeů, protože proti Hydře, tak to třeba tohle je itemizace, která se může hodit. Ale výhodu má Sangrot, ten napušoval a rovnou už se i vydává pěšky do botu, kde se bude bojovat toto dalšího Drakea. Vidět, že oba dva týmy tak chtějí na těch prvních itemech společně soupeřit.
Bude tam výhoda té Kalisty, bude tam za mě výhoda třeba i Gragase, myslím, že ten damageově to udělá víc, než teď třeba právě Maokai pro tým Exile, ale na druhé straně pro Jarko bude tam značná výhoda na tom Sylasovi, ale záleží, jakou ultimátku si vezme a jak to tam dole se hraje. Možná ale přijde trade, ačkoliv to by měli stěnout Erko předotovat, takže tohle by měl být Herald for free. A mimochodem po tady tom Heraldovi, tak by teoreticky mělo přijít i to, že bude plásnutý na mid a pak se to bude Exalu hrát hůř. Tohle Erko zahralo velmi dobře. Aqua Cloak se podle mě úplně bojí, že by šel tou junglí, že by dostal odchyceno nebo i divenuto. To stejný dělá Astreos. Hezky Erko. Velmi, velmi zdrženlivě a trpělivě, jo. Ale správně. Astreos se úplně uklidil za tier 2, to stejný Aqua Cloak, takže Exile neměli jak zahrát jakýkoliv crossmap. Teď musí řešit Heralda. Herald to moc nezíská, to je úplně v klidu. Ten Herald jenom popne, ale to je věž na něco málo pod půlku životu. Čekal hlavně, že se popne na ten spawn Drake nebo čehokoliv, to je... Tak nakonec potom... Zase vyhnal si Exile z vlastní jungle, to si udělal, to se podařilo, on jde dokonce dopředu, popuje ultimátku, co Sverry najde někoho, Sverry je to Sangrot. Je to na dva hráče, potom je okamžitě odchycený Sangrot a to byl velmi silný součást, velmi silná součást týmu Jarko eSport, velmi silný hráč v tu dobu. Na svého Aatroxe a Exile mají odchyt a jdou pro Drakea, tohle přesně chce kompozice Exile udělat. Aqua Cloak je tam ale připravený na někoho, kdo se půjde podívat, Stein tady trošičku přiriskuje. Konec, ale Astraeos ani Aqua Cloak do toho nepůjdou. Tam nějaký ten channel, ale to je málo, takže je to drak pro Team Exile. 2-1 na Drakey pro ně, hra vyrovnaná na goldy. Exile pokračují dál v těch dobrých odchytech před objektivy, které si začaly opravovat po tom prvním, co se nepovedlo. Zase hrozně podobná situace jako u toho Driodrink, který vyšel Exile a budu se opakovat, ale je to naprosto zásadní tuhle hru. Astraeos a Aqua Cloak nejsou v téhle hře a ne, že bych je tímhle chtěl vinit, ale pro ně hrozně obtížný se připojit do toho fightu, protože oni tu 2-2 jako ufarmují, ale nemůžou na volku a do té jungle je potřeba, aby Erko našli nějaký způsob, jak tu Annie a Varus se dostáhnou do té 5v5, protože tohle bylo znovu, kde Exile vytvoří tu vizi, Astraeos a Aqua Cloak nemůžou jen tak vlítnout do řeky s Varusem a Annie, a pak Exile otevírají ten fight na tu trojici, Dolis, Antik, Sangrot, někoho prostě odchytí a botlinka tam vlastně vůbec není. Takže to je naprosto zásadní a přitom Astraeos a Aqua Cloak by to udělali hodně v tom fightu, že jo? To je Varus, co má Shield Bow, to je Annie, co má Tiberse, která by zkrátka šla vidět, to je prvé PC. Ale ani jednou vlastně Astraeos ani Aqua Cloak nedostali šanci se předvíst. Rozhodně. Řekl bych, že tu šanci tak obecně nedostávají i proto, že Exile mají tu proaktivitu, že Exile prostě se rozhodují to vymáčnout výrazně dřív než oni. Jo, je to rozhodný. A to je zásadní. A myslím si, že to Erko bude chtít fixovat. A devěde na hlavu dokonce. A devěde o celý level. Jako po tom, co měl Dulis 3 killy. Je to tak. A hlavně Ari teďka v rámci toho, co on dofarmoval, zatím se Dulis musel mít tu proaktivitu, kterou nenašel. Tak teďka jsem se bál, že trošku neriskuje. Only, tak tady může být problémek. Máko ultimátka už tam letí. Co Only, trefilo to oba dva hráče, Only může vymáčknout svoji ultimátku, nemůže, Sverry se rozhodl odpovědět a bude to minimálně trainutý pod věží, je to tak, jeden kill za jeden, tady je Stein a odhozený Antik, Antik utíká, ale neuteče, další kill pro Exile, Sangrot je navíc daleko, Knedla jde dopředu a zařizuje to pro Exile, Stein skáče dál, Ari už má damage, Jolis by mohl být safe a taky, že safe je, ale Erko byl nakonec s tím týmem, který je daleko, Exile rotuje, získává killy a jde po týrení se na mid lane. Jo, a ten tak je až příliš pro Erko. Šlo jasně vidět, že Erko si řekli, tak my teďka uděláme nějaký svůj vlastní play konečně, když to byly pořád Exile, co vyvolávají ty situace. Antik, která ze strany posílá kořeny, trefuje nějakým zázrakem oba hráče, i když Only stál jako za Sverrym, tak stejně ten kořet chytl. To jsem nepochopil. To bylo hodně sas. To jsem nepochopil. To bylo jako zvláštní, tady to ještě uvidíme znovu, kdy prostě Only si stoupne, what? Ne, to, tak to bylo mega. Já to nechápu. A Sverry dobrá reakce. Sverry věděl, že už tady padne, ale vidí, že stále mimo pozici je Aqua Cloak. A instantně, zase, když už si mysleli, Jarko, že tady načapali botlinku Exile samotnou, vůbec nic takového. Exile okamžitě reagují, dovalí celá kavalerie a ten fight otáčíš, takže skvělá práce. Tenhle engage nebyl dostatečný. Ty si dajoval enemy botline pod tý redničkou svou životu, jenom ve třech. To není něco, co může jen tak zafungovat. No a teďka svoji resurrekci prožil i Stein, který se dostal na ten jeden kill, hodně trpěl v tom matchupu proti Sangrodovi, ale teď už je to pro něj v pohodě. Ady, ten se blíží už i Serafu. Ady opět hráčem, který prostě doručuje. Opravdu, když je potřeba se na někoho spolehnout, je to Ady, ale to stejně můžeme říct o Onemu, Sverrym. Vidíme, co Knedla a Stein, ti se ještě potřebují přidat, ale oba dva hrají velmi slušnou hru, tím jenom říkám, že zase Ady a Only tak diktují tempo hry týmu Exile.
A řekl bych, že v tuhle chvíli už XL získávají ty výhody, které potřebují. Vím těch dalších draků, tady se bude fightit kolem objektivu. To jsou kompozice, které to chtějí, které jsou tak postaveny. A zatím tedy XL mají tu drobnou výhodu, která v těch fightech může být klíčová. Ale musíme respektovat ze strany RK i to, že RK tak se bude dostávat na ty klíčové dvou itemové spajky do těch dalších fightů, protože pro Varuse na ten onhit velmi důležitý po Rageblade. Pro Dolise, až bude mít zony, tak to je úplně klíčový nákup. Antik tam nevím, já normálně jak nevídáme toho Maoke, nebo nevím, jak on funguje na té 13-4 jako dobrou itemizací, že jo, by měl fungovat. Takže tam netuším, jak to bude s Antikem, ale Sangro 100% jakmile dostane svůj Eclipse, který typu, že teďka staví na ten druhý item, tak to bude už něčím jiným. Nepřichází tam teda ten Goldrinker, ale přijde tam nějaký větší brust, jde vidět, že tam si věří s tou frontlinkou se Silasem a s Maokem dost. Jo, tady vidíme, že ten damage supplingu je dost minimální, jasný, Sangro Antik teda nejde do toho full AP, což je velice správně, že jo, ty změny tam byly snížený. Base damage, AP ratio hlavně, supplink z 10 vteřin šel na 14 vteřin. Jo, to hodně. Cooldown, což je dost brutální. Ale jo, ta utility tam pořád bude. Nicméně teďka ty supplingy poskytnou ti vizi a nějakou kontrolu prostoru. Ale už to není tak, že jako vyšlápneš dva samplingy a umíráš, musíš jít do báze, což jako bylo neskutečně broken. Takhle už to úplně není. A jde dál tlačí na té side. Je chycený chainy, ale Vady už něco málo vydrží. Vrací to do Lisovi s tou Leandry, ale jinak se mi hodně líbí, že Ady v rámci toho jednoho problému, co XL musí řešit, což je ten healing, který ho Erko mají dost, Aatrox, Maokai něco málo a samozřejmě Silas, tak kdo postaví tu healing redukci, tak Ady má tu kombinaci Oblivion Orb a Leandry, tím pádem kdykoliv on někoho tekne poškozením, okay, tak on bude ještě hořet, že jo, a to trvání to Oblivion Orbu se prodlouží, což je hodně hry příjemný. Tam je Baron, Cole, který teď padá od Erka, ale přerušený. Nevím, jestli tam bylo rozsvíceno, nebo jestli, jo, Sveria, oni tam viditelně rotovali. Takže tohle je Drake za free pro tým XL. Do hodně zase na tempo, teď už závislé hry, kde ten Drake dělá strašně moc. Takže třetí Drake a XL jsou na soul pointě. Kde za 5 minut pořád budeš mít výhodnější pozici, díky tomu, že budeš mít pořád ještě tu Kalistu, která do těch 3 itemů tak by měla být brutální. Navíc Ady si tady dojde pro věž. A teď už se Erko trošku ztrácejí, to makro. Teď Erko nenašlo vůbec nic jako odpověď za free draka a free věž. Jenom se motalo po mapě. Na to už není co získat, to je jasný. Tam jdou navíc na wavece celou dobu, tak figurují Ouna a Svery. Ale ani třeba ten Baron Cole, který by to nějak rozehnal, tam nepřišel. Takže Erko eSport tady už nějakým způsobem začínají být i té proaktivitě trošku slepí. XL se dostávají už skoro ke 2 litrům, ale hra je vyrovnaná, 23. minuta, ale goldově to tady nerozseknem. Ti draci jsou ta velká výhoda. Je to tak, hlavně ten rozdíl na vizi je neskutečný. Skoro celou hru, protože ten jeden fight, který Jarko vyhráli a získali 3 killy pro Dolise, tak tam bylo dovoleno Jarko se dostat do té řeky a nějak si zvolit ten fight, tak se zhruba oni představovali. Ale od té chvíle, druhý, třetí a čtvrtý Drake, tak XL viděli celou nepřátelskou džungli Erka. Zatímco Erko, ti mají vizi kolem Barona, docela solidní, to je samozřejmě fajn, ale je potřeba pak s tou vizí i nějak pracovat, a nebo si ji bojovat zpátky tam, kde ji potřebuješ, protože několikrát jsem mohl dělat, když XL mají tu vizi, tak kolik z toho vytřískají, zatímco když už Erko měli někde, má někde nějakou vardu, tak z toho nezískali dost, a nebo naopak Erko nevyvinulo za mě dost úsilí, aby si vybojovalo tu vizi, protože Erko nebylo nějak pozor na goldy, pořád i teďka může Erko vyhrát fighty, ale je potřeba mít tu lepší počáteční pozici a to bez vize prostě nejde. No, vidíme, teďka Erko mají poměrně slušnou vizi v té topside, tam se XL potřebují dostat, Erko se tam dostanou totiž dřív i na clear, ale zatím to vypadá, že to XL neřeší. XL prostě budou hrát wavky a budou čekat na to dalšího Drakea. Teď už je tam dvojitemová Oriana. Dolis tak tomu nevyšel nákup hnedka na zony, takže koupil druhý Fiendish Codex, kdy tam teda zůstal, nevím, musel jako hrozně těsně nevít na Armguard. Já třeba přemýšlím, jestli to není jako chyba jenom. Ne, za mě je to na schvál. Jako, za mě je to prostě lepší. Jako jasně, to bude na schvál, ale spíš jako přemýšlím, jo, není to lepší než stres. Tak jako máš stejně s tou bočku, jo, jo, máš pravdu. Takže ten efekt máš, zóny a nedává moc extra statu a okay, radši budeš mít double haste. Jo, jako já myslel, jako spíš ten Armguard, když se to nevyplatí, ale máš pravdu, že Armguard je hrozně useless. Jo, jo, je useless, jo, byl po tom nerfu, tak je to k čemu. Jo, jo, já jsem tam přemýšlel, jestli mu to fakt jako nevyšlo na tohle, ale souhlasím, tady v rámci toho hastu, tak je to lepší. Erko midem, pokus získat si tam kontrolu, ten ale nevychází, a když si tady dál pushuje. A Ady tak je blízko věže, kterou si vezme, XL zase získávají něco na mapě za free, aniž by to bylo zodpovězeno. Tentokrát ani ne pušem vize, prostě celou dobu pokryto, Ady pušuje. Ady skoro na 16, mimochodem, jestli Ady stihne.
A měl by, jako časově mu to vychází, že by to měl stihnout. Do dalšího Drakea, tak to bude pro Weasel obrovský. A hlavně to Oriana, co funguje na sideline, jo? Což je docela typický. Čekali bychom, že třeba AD by mohl být trestán Dolisem, že by se na něj dostal třeba Antik nebo Aquacloak, našel nějaký ten roam, ale to zatím úplně nevychází. Erko není dostatečně proaktivní a nenachází si ty play, zatímco Exile, ti jsou stoprocentně rozhodnější tuhle hru. A když už si Exile něco umanou, tak proto jdou. Toho prvního Drakea tam se mi to vrátilo, ale od té doby se ty situace plánují trochu lépe a ten prostor Erku rozhodně nenechávají zadarmo. A Erko mají těch nástrojů dost, jo, jako Erko, že jo, mají Chain of Corruption, Erko mají Flash Tiberse a Shurelio na Any, Erko můžou krást ultimátky jako je Curse of the Sad Mummy a mají kořeny od Maokai. Jo. Možná Erko jako potenciálně mají silnější 5v5 tým jako než Exile, nebo jako minimálně mečují ty ultimátky a tu sílu, ale prostě Erko nezvládli si vydobít ty situace, kde by mohli ukázat tu svou sílu. No teoreticky ještě budou mít jednu možnost, jako víc, ale jednu možnost, která bude hodně relevantní. Ta přijde za minutu. Je tam za minutu Drake. Exile na soul pointě. A drak je připraven. Exile totiž zatím jim to nedovolili tím, že vždycky hážou dopředu Sverio. Ten to trefuje. Přichází Shockwave. Zatím to prostě Exile zahráli výborně. Až tohle nebude potrefovaný, tak je to problém. Pak Erko v tom fightu tu výhodu podle mě mít budou, jak si ty správně řekl. Protože tam bude prostor pro Varuse, bude tam prostor pro skákajícího Sylase. A hlavně pro Aatroxe, který na těch dvou itemech už dostavil Eclipse. Bude silný, Eclipse pro Steina. No a Stein ten už se pomalu vydává za svým týmem, nebo bude na té sideline. Vypadá to, že je spíš teleportem. Tady Exile chtějí vymyslet, jestli chtějí otevřít víc i tu sidelinku. Stein tam spěchá, skáče, chtěl by to ještě pushnout, chtěl by fixnout waveku. A dělá to asi správně, protože ta waveka byla v opravdu špatném stavu. Exile na midlane, Stein je tady. Stein zatím neportí. A Erko eSport se zatím nerozhodli, to je klíčový. Je tam mám ultimátka stínout. To je přesně to, co chceš do toho fight. Dolis má flash, Dolis může s tou ultimátkou flashovat dopředu. Tady je dobrá ta Oriana koule. To tady dává visi, Ady jde hodně daleko, Ady je tady. Tak na půl odchycen, zatím žije. Na ulti. A Malka je ultimátka úplně na prázdno, ne, Ady je chycený. Ady je tady chycený, vymáčkne Shockwave, nebo ne, vypadá to, že flash. A to točka, Shockwave na tři. Na tři lidi a Exile otáčí fight zpátky. To, co vypadalo jako krize, nakonec vládají Astreos. Nemá sílu a Quacklow padne jako další. Exile dávají jej. Skoro. Tohle Only vystřílel. Triple kill pro něj. Ztratili na Dio a Exile. Míří pro Barona, míří pro Ocean Soul. A míří bojovat dál pro postup do playoff. Je skvělá práce a jako Ady teďka po té situaci může být, hoši, to bylo naplánovaný, všechno v klidu, já jsem se nechal tou Maokai ultimátkou chytit na schvál, protože to vypadalo jako tragický začátek toho fightu, přijít Orianu a tady to uvidíme znovu a ještě sledujeme znovu, jak Erko reagují na ten trefený root, protože Ady trochu měl pozici, Antik teda hodně rychle stiskl tu spoušť na té ultimáce, protože Ady nakonec vyběhl z toho prvního CC, tady Ady teda chycený, Erko tam neměli vizi a nabíhají tam. Skoro z perfektní CC lock, ale byl to Sverry. Byl to Sverry, který to z velké části zachránil, protože v tu chvíli už Ady mohl padnout v tom CC. Sverry najde ulti, Ady stíhá flash nord ven, posílá tam tu shockwave a ten fight je otáčený. No tak, takhle se dá naplánovat v combo. Tvůj midař se nechá chytit a vyřeší no, že jo? No jo, Seraph je broken za prvé, ten tam popnul taky velký shield, že jo, což si myslím, že reálně ten fight rozhodlo, protože tam právě ještě díky tomu Ady stihl vymáčknout tu ultimátku. A ta Shockwave vyšla právě asi tak jako přesně do toho, kdy tam letěla káska. Ale ten damage byl obrovský. A Exile to tohle zvládají, mají těch 6000 do plusu, no 5, abych jim tolik nepřidával, ale mají Ocean Soul. A Barona našel. Samozřejmě Exile, tak bohužel pro ně už zahodili některé hry, které vypadaly, řekl bych, lépe. Takže tahle hra není over, ale v téhle hře to zatím Exile ušlape. Sangrot se snaží, Sangrot tady dokonce někoho chytá. A tohle je výborný odchyt, který tady vymysleli hráči Erka. Problémy bude i Sverry, Káska, Tala ale zachrání. Tohle si ten kill vezme pro sebe, Trey tam nebude a to je právě ono. Exile si musí dávat pozor, protože Erko tady velmi chytře bere odchyt na dva hráče. Ady nebude na mapě 40 sekund a Erko nejsou hloupým týmem. Jo, Ady se tam procházel. Stein je daleko. A Stein je hodně mobilní, takže asi v klidu. Stein plně půjde do té jedna vedničky klidně. Sangrot samozřejmě skočí na podvěž, bude v pohodě, ale Stein s tou Ocean Soulou tomu taky bude hodně pomáhat v rámci té hry na sideline.
I ten build, pro který jde, tak často vydám teďka u Raven mainu Hydra, Cleaver a Eclipse, takže je to asi ta momentálně velice populární cesta, jak hrát Riven. Takže to se mi líbí ze strany Steina. Jo, ale potřeba se hlídat tady ho tam. Exalni se samozřejmě chtěli posouvat dopředu runami jungle, ale nepohlídali si každou tu pozici. A hlavně byl to Sangrot, který z velké části zavelel. Jakmile tam procházela ta Oriana před ním, tak Sangrot prostě, no tak jako co dělá, jde prostě ani oblíknul a sejmu ho. Tentokrát to vyšlo. A je to klíčový, protože Jirko to nedostává zase až tak moc zpátky do hry, co se týká peněz, ale anuluje to celý Baron Powerplay, tak se. Jo, přesně tak. Anuluje to Baron Powerplay. A tady využití 30 sekund už prakticky nebude. Možná posun k té tier 2, ale to je tak asi všechno. Ta tier 2 by měla padnout. Tohle by Erko neměli bránit. Nebo chtějí. Poslal na Antika. A teď Erko zase vysílá ultimátku. Tentokrát je to ale přečtený, hlavně to blokuje Knedla. Teleport dozad, ale tohle Exile mají pod kontrolou. Tady by chycení být neměli. Sver je teda v hodně dlouhým CCčku. Exile se snaží stáhnout. Dolis pokračuje, Dolis si tady může vypůjčit ultimátku, on je popuje to svoji a Exile rotují na topside, takže si tier 2 vezmou i na topu. No ono tohle nakonec paradoxně vychází pro Exile fakt dobře. Dobrý. Protože Exile tak ti se prostě jenom posunuli na jinou linku, to navíc můžou pušovat i Kinebu. Tady jsou tam klíčové ultimátky od Erko eSports, vlastně ta Maokajova, která tady byla hlavní. Exile to chcou protlačit. A Exile pušují dál. Ale tam bounty na druhé straně pro Erko. Ta hra zůstává kolem 5 litrů. Sangrot pušuje dál, co nějaký teleport, ten tam není. Od týmu Exile zatím, Stein ani Ady tam nejdou. Pro tu bounty by se možná i vyplatilo teleportovat. Protože přeci jenom Elder i Baron jsou tam až za 3 minuty. Ale Exile proto nejdou, rozhodnou se prostě tohle nechat. S tím vědomím, že teda už mají extra silného Adyho na Ravadonu, takže si věří do toho každého fightu. A s tímhle tedy Erko můžou být spokojení. Stahují ten lead na 3500 goldu. Mhm. Jo, zase bude tam možná aspoň na to Drakea by Sangradovi mohlo naběhnout to TP, ale nemá ho tam. Ještě dlouhou dobu, ještě nějaký ty 3 minutky, než Sangrod se může připojit do tohle fightu a zatímco Exile oba solo lanery mají teleporty k dispozici. Takže na tohle Exile můžou hrát. Jo, nějaký ty penízky. Erko se nenechali tedy. Dál, dejme tomu, dál tlačit od Exile a vymysleli takhle něco vlastního. Takže ta rotace byla zodpovězena poměrně sympaticky. Ady získá blue buff, což je samozřejmě velký klobouk. Jako třetí, hodně high damage build, jak Meloriana už dostaví ten třetí. A že ono, Liandry Seravka to těžně nedává tolik síly, ale s tím kloboukem to rozhodně půjde znát. I only je docela nebezpečný. Anathema's Chains pro Sveryho, takže je takhle nějaká defenzíva pro ně. Hlavně CC navíc na jeden z klíčových cílů, což by mohl být klidně i Dolis, možná Astralis, to budou asi ty dvě volby. Erko ale hrají fakt chytře. Erko hrají opravdu agresivně, chtějí dělat ty nebezpečné keře, hlavně teďka vysunuli vizi na Baronovi. Jako tady se Erko musí nechat, že Erko nehrají jako tým, který by prohrává. A to linky bylo začátku. A teď to začalo dělat, přesně dobře. Vidíme, jestli to budou dohánět dostatečně. Rozsvíceno to Ulnyho, Ulny to čte taky velmi chytře. Ale Erko hrají velmi dobře, proaktivně, pořád Exalu něčím hrozí. A Exile tak tady bude muset navázat na ty dobré fighty. Minuta do Barona, minuta do Eldra, to jsou objektivy, které budou rozhodovat. Exile hlavně tím, že byli pozastaveni v té powerplay, nezískali žádný inhibitor. Znamená, že tady je ta hra stále otevřená, absolutně vyrovnaná. Jako jsou 4 litry ve 34. minutě. Ta hra je vyrovnaná, tam je rozdíl na té Ocean Soul. A ona ta Ocean Soul v těch samotných fightech zas tak tolik nedělá u těchto kompozicí. No, něco jo. Samozřejmě je to výhoda, ale není to nic, co bych nazval vinkondicí. Není tam healing redukce, maximálně jediná navedu svým méčku, ale to úplně nemůžeme pořádně počítat. To je bait prostě, healing redukce v lolku je za mě bait. Jako. A teď už byla buffnutá, teď už je to 40% okay. Na těch minor itemech, takže už to není úplně jako směšný k smíchu, jak předtím ta healing redukce byla. Teďka už to má nějaký to místo, Exile, společně tak? Pětina midline. Zatím žádný složitý setup, chcou jenom prostě sebrat tu medovou prioritu a pak se přesunou Drakovi. Baron tam bude o chviličku dřív. To si musí Exile pohlídat. Exile tady chtěli rushovat Draka, ale řekli, že Erko nebudou stíhat dokončit Barona, než by Exile stíhali dokončit toho Eldra. Jak se Exile zachovají? Vypadá to, že to vidí podobně a budou to chtít stihnout. Tohle se může Erko hodně vymstít. Nevím, jestli chceš tradit Barona za Eldra. A to se i stane. Jako první moje myšlenka, že nechce. Uvidíme, jestli se to Erko jakkoliv vyplatí. Pokud tady Erko vydrží celou dobu bránit jenom přes miniony, tak OK. Protože potom vlastně Exile nevyužijí, že jo, toho Drakea a ty prostě chceš přeskylovat Kalistu. Eldr tady padá pro Exile. Exile musí jít fightit. Ten Eldr navíc kratší ba. Takže Exile teď jsou klidně i nějakým způsobem forsnutí do toho, aby šli do nějakého riskantního divu. Uvidíme, je to zajímavá situace. Za mě bych řekl, že Eldr je v téhle fázi hry výrazně lepší.
Ale pokud to zahrají Erko chytře, tak nemusí být. Mm. Takže Erko eSports mají Barona XL, mají Eldra a teď budou chtít někde tu prioritu vybojovat, někde najít odchyt, někde najít fight. A Erko má vlastně jediný úkol na další dvě minuty, nerad jim. Je to tak a jak se vám mají ten siege docela solidní, máš full AP Gragase, máš do toho Orianu, takže ty ten fight možná dají docela z dálky, že ho zkusit tam popnout, jedno combo, třeba nějakou protočit Chogwave, nějakou explosivkásku, to je kratičkej cooldown, ten už je level 16, má Night Harvester, má Zoniu, má heist botičky, takže tam ty cooldowny budou dost nízký. Teďka hlavně jak se to Exile připraví, určitě bude potřeba hrát skrz víc linek než jenom jedno. Jednou lineou to jenom neprotačíš, Stein už bere top lane, Exile zatím na mid lane, teďka klíčový je, aby se Erko zbytečně nevytahovali, tam kde nemusí být, Erko chcou hrát na ty svoje věže, na vlastní bázi. Exile začí mid lane a teďka se přesunují do topu, tam Erko budou muset stíhat doběhnout a bránit to volno. Exile chtějí top a chtějí ho opravdu značně. Tady by Stein mohl být i zodpovězen více hráče, mohl být odchycen. To by teoreticky byl problém zase pro Exile z nějakého toho powerplay. Exile tady dovedou dvě wavky. Stein skáče dopředu, bude v pohodě. A Aditen je takový středák teďka. On bude buď zachraňovat Steina, nebo bude rotovat do midu. A tak tady bude ten wave clear, že jo? Protože tady nemáš Baron miniony, takže Exile tady podle mě nemůžu nic vytěžit. Ten Baron nakonec se ukazuje jako dobrá volba pro Erko. Nakonec tahle zkouška, bych řekl, že vychází fakt slušně. Exile nemají jak to využít, 30 sekund. Mají poslední wave na to něco zkusit. Teda půjde na midu. Jo, taková... A myslím si, že z toho nic nevytěží. OK, tak ten Baron byl dobrý. Ten Baron pro Erko zatím dobrý. Co teď? Teďka záleží, jestli Owne bude chtít klidně hodit Sveryho třeba dopředu a jestli to budou chtít divenout. Exile proto zatím nejdou. Exile ale pushují. Je tady odpověď antikou ultimátkou. To je málo. 15 sekund na Aldrovi. Exile z toho teda vytěží jeden inhibitor. To není krize pro Erko, to je poměrně v pohodě. Exile teda mají co chtěli. Erko vlastně taky. Protože ta obrana byla v pohodě. A teď končí Elder. V tuhle chvíli Erko to dokonce rozbíhá na rozdělené Exile. Sangrot ale nic nenajde. Dobře, za mě ta situace by dopadla vlastně stejně při obou tradech. A já si myslím, že Erko s tímhle může být spokojen. Já si upřímně myslím, že to mohl být double inhač, kdyby Exile líp synknuli ty vlny na midu a na topu. Že to chvilku trvalo, až se podařilo tak to byl ten Baron, Sangroda to zatáhnout na top. Podle mě to nešlo přes toho Barona. Jako nebylo to snadný, ale jakmile se podařilo Sangroda zatáhnout na top, tak to Exile mohl hrát. Exile nešli do báze. A dělají to, co by třeba Erko nemuseli úplně jednoduše číst. Nikdo není na midle, nikdo se nikdy neukazuje. Dolis, k těm vlkům byl spacený na tom duchovi, on nečeká a má ultimátku, může hodit Sveryho dopředu. A odchytne Dolise, tedy je skutečností. Dolis flashuje, ale Svery netrefuje svůj bandage toss. Tak to bylo od Exilu zajímavý, ale nevychází. Naštěstí pro Erko, že tohle byla už situace, ze které se ta hra dá prohrát. No obrovský drama, na obou týmech tady jde vidět, že tohle je hra, která ovlivňuje celý split. Erko pokud vyhraje, postupuje do playoff. Exile pokud prohrají, vypadávají. Pokud vyhrají Exile, tak Erko jsou najednou srovnaní s Exilem a bude záležet na zítřku. Oba týmy jsou nervózní. 2 minuty 15 do Barona, 2:20 do Eldra. Co teď je ten přístup, Tome? Prohodí se? Budou Exile třeba pro toho Barona tentokrát? A nebo pro fight? Jakože o druhé Eldra ještě silnější. O druhý kolo Eldra. A já si myslím, že Exile může být znovu spokojení s tím, kdyby brali to Eldra. Midlane už je otevřená, to nejtěžší, přesto se musíš dostat, jsou ty věže, že jo? Mm-hmm. A jakmile, kdyby se ten inhibitor pak spawnul, tak jakmile tam není ta věž, ty prostě na velkou, až tomu inhibitoru a řekneš, no tak pojďme fightit takovou oši. A nemusíš vůbec ničeho bát, takže já si myslím, že kdyby ta situace nastala úplně stejně, tak to Exile vyhovuje. A když se podaří pak dobře synchronizovat ty vlny a naplánovat ty sidelinky, takže na to Exile určitě můžou hrát, zároveň ten Elder trvá strašně dlouho, já si myslím, že Exile měli prostor i tam fakt jako prdnout tu kásku. Prdnout tam tu Shockwave, to, jako kolik má Shockwave kaků, no 50 nebo něco takového. Elder trvá 2,5 minuty, ty stíneš jako reálně protočit dvě, neli i tři ultimátky. Za ten fight kořeny do backline, nejsou, ale ty nikoho nechytají, Exile to můžou otáčet. To je pro Exile signál na odchyt Antik Malkaje minus. A Antik je tady odchycen, Antik nemá flash a to znamená, že je mrtvý. Jaký timer? 52 sekund. Exile se teď budou vydávat směrem na další odchyt. Myslím si, že to je teď logická možnost. Tady za mě nejdeš pro třeba další inhibitor nebo něco takového, ale tady prostě jdeš hrozit endem, si myslím. Protože tam není, kdo by moc trestal ten dive. Je tady velká waveka. Exile to jdou zkusit. Exile půjdou zkusit finish. Uvidíme, jestli se jim to vyplatí, nevyplatí. Ona půjde i waveka stopu, ale ta jde hodně pomalu.
Exile tady jdou hrozit a hlavně oni nechtějí pustit tomu Baronovi, že jo? Oni tady můžou klidně stát a nepustit Erko pryč z jejich vlastní báze. Káska a pokus. Sfery netrefuje Aquaclouka. Pak teda odhození z druhé strany. 30 sekund do Barona. Je to v klidu. Tady Exile ještě můžou teoreticky jeden reset, ale ten už není úplně proč. Tady možná škoda, že jsi neodhalil tu smrt Antika, protože on byl jako hodně daleko od svého týmu a byl jo, tam prostor vzhledem k tomu těm objektivům. Třeba si získat ještě další 10 vteřin, mohlo by to být klíčový. Exile Eldra. Ale stejně, pro Erko hodně obtížná situace. Zase Exile hrají na tu vizi. Hrají v tom fogu. Erko jdou k Baronovi, Exile půjdou k Eldrovi, jestli oba týmy to vnímají Klicho. Stejně jako předtím. Tak se zase vymíníme, ale já prostě tady říkám, za mě je to lepší pro Exile. A teďka ještě o to víc, to je druhý Elder, kámo. Druhý kolo, pojďme se na to podívat tady znovu. Hotovo. Situace je stejná, Baron Ashor jde pro Erko eSports a Elder Drake číslo 2 jde pro Exile. Holy moly to. Jsem prostě v táboru, že tohle musí být lepší pro Exile. Já taky. Ale... ale Exile prostě musí mít jenom trochu ty je tam, koule, je tam plítno na té báze. Je tam delay otovou týmu, mimochodem. Jo. Kvůli tomu timeru tentokrát. Což jako, ale já upřímně neznám důvod toho delaye. Protože ty za mě bys i ty jako objektivy chtěl rozdělit být Erko, abys pak mohl kontestit i ten druhý, ne? V nějakém případě. Protože toho Barona si mohl vzít dřív a mohl jste teda oddělit jako časově. A nebo ty chceš donutit Exile za 6 minut k dalšímu tradu k úplně stejnému. Protože očividně oni naplánovali ten delay tak, aby to teda mohli udělat úplně stejně. Jo, aby Exile nestihli vzít toho Barona a potom jít tomu Drakeovi. Takže jo. Oni doslova tady prostě chtěli oddálit a jako sjednotit ty. Já ten delay asi cítím jako minimální věc, nebo neumím si teďka v hlavě jako přebrat, co by těch 50 ten delay je úplně minimální, ale prostě zajímavý, že se pro to rozhodli, tak přemýšlím jako nad tím scénářem proč. Jo, je to... No každopádně, druhý Elder pro Exa, druhý Baron, pro Erko eSports, absolutní thriller, 42. minuta a jako goldově to je vyrovnaný, tady už mají všichni itemy, co potřebují. Tohle je zápas o postup jako hrom, protože oba dva týmy ví, o co hrají. Víš, že to je strašně moc. A Exile za chvilku budou forsovaní, na to už to zkusí dajovat. Teďka je větší problém pro Erko samozřejmě v tom, že tam není ten jiný. Nikdo by měl hrát tu botlane do báze. Exile mají double teleporty. Midlane je otevřená, jasný. Ten není náš spawnoval, takže ten tamenk je v pohodě. Pak můžeš přijít do toho botu a nebo zkusit prorvat tu pem, vlna na to plán. Smery čekáš, bude hozený. Já chci vidět vyhozený ty cooldowny. Já chci prostě plásnout tam tu shockwave. Flagnout tam tu explosive cask, jako udělal předtím Knedla. Pod tím Nexusem, že ten nemeš je obrovský, to by stačí sundat někoho na málo životu. A pak se nemi musí stáhnout a dohýlovat. Na botlane zatím Exile nedávají ten tlak a tam tu vlnu ponechávají. Jungle drží tady tuhle midlane vlnu napušovanou, ale zase midlane je hodně daleko. Teďka Erko stačí bránit tenhle top lane. Co Exile? Stisnou tu spoušť a půjdu do divu. Teď to vypadá, že se to chystá. Only už se natáhnou Sveryho, ten jde bokem. Only natahuje Sveryho. Skok po Antikovi. Antik vypadá, že by mohl být problémek. Dobrá ultimátka na odpověď. Sandrot, ten je v krizi. Svery netrefuje ideálně ultimátku. Tohle pro Exile nevypadá zas tak dobře, ale ty si jim podařilo zničit turret. Svery utíká, že je. Tady je Aquaclouk, Only dostává stun. To je zatím málo. Exile berou druhý inhibitor. Stein se to snaží dohrát. No jo, je to 43 minut v tlaku, ale Exile jdou pro ty Nexus věže. Co teď? Antik brání, Aquaclouk brání, Exile pušu jako jednu, musí, ta je dole Aquaclouk, to hraje, tady je Knedla Aquaclouk, je minus, je... Exile, tady jdou pro finish, jsou na druhé straně. Vás, co teď, je to ubraný nebo ne, protože Astreos má ty hity, Astreos dává Rogie, Neosfer je problémek, tohle Exile ještě můžou prohrát, co teď Astreos, Astreos nemá jak, Only se má jak rozstřílet, je to GG, Exile, vyhrávají klíčový duel proti Erko eSports. A jdou s Erkem bojovat do zítřejších rozstřelů. Jo, přímý konkurenti o playoffs, ale Exile to zvládli lépe. Podařený fight, za mě to rozhodnutí hrát toho Eldra, než toho Barona. Byl správný, tady se to projevilo, jako to, že je tam nějaká věž na top lane. Koho to zajímá, jako ta věž dává třeba 0 damage a za mě máš prostě toho Eldra toho kombatu a ten Baron nedělá dostatečně. Rozhodná hra od Exile, klíčový byl, že jo, ti druzí, třetí drejci, kdy Erko vůbec nestíhalo. Pak už se to Erko dostalo po té 20. minutě, ale ta early game až na toho prvního draka ta byla dominovaná. Exile. A to je to, co je nakonec k tomuhle nakopnulo. Výborná hra od Adiho na té Oriáně, stejně jako Svery. Ale Amumu, já jsem to právě zmiňoval jako ten jeden klíčový pick, protože Aquaclouk a Svery pro ně Amumu už fakt ikonický. A když že Exile prostě po tomhle picku šli a oplatilo se jim. Svery byl opět insane. Za mě velká pochvala tomu, že Exile se nezroutili po těch prvních problémech, protože ten Drake byl hodně bolestivý na začátku. Ne? No máš 3-0 proti sobě Sylase, ale Exile prostě počkali. Tentokrát měli tu pojistku v podobě Oriany. Dokonce Stein i tím, že ztrácel top lane, ale měl ten svůj komfortní pick, tak přesně věděl, jak se uklidit, co udělat, jak neumí
umírat. Jo. Stein byl celou dobu v obrovských problémech, přesto neumřel na lince ani jednou. Dokonce to byl on, který odešel s prvními killy, že jo? Rozumím. Což je za mě to obrovský vítězství Exilu, hlavně v mentalitě. Potom, co si tři zápasy prohrál, byl si v téhle krizi, tohle byl zápas, který prohraješ. Bum, jarní sezóna je minus, ale Exil to teda zvládli. A oba dva týmy jsou vyrovnané na stejném skóre 7-6. Zítra Exil mají Ikisek. A Esport, pardon, Erko Esport, tak ti teda zítra mají Glor. To znamená, pro ně je ten los těžší. Hlavně pokud Ikisek dneska vyhrají a pak ještě zítra porazí právě Exil, tak jestli se nepletu, tak jsou tam další nějaký zajímavý scénáře, zajímavý tiebreakery. Myslím si, že dokonce Exil i Ikisek by třeba mohli být teoreticky vyrovnaný. Ale na to se podíváme, je to možná v tom folie sheetu, jsou to pak už těžké matematiky, protože se nám to tady hodně motá. Přátelé, tohle byl třetí zápas dnešního programu. Zbývá ten poslední, kdy Ikisek vyzvou Fly Five.